Právě jsem v reálu zavraždil tři mouchy. Takže jdu pokračovat v GTAčku. Doufám, že mi to vraždění půjde dál. Koukal jsem se na návod dokonce. A zjistil jsem, že je to těžký. Takže nemá cenu tady vymýšlet nějaký speciality. Můžu jet rovnou k telefonu a failnout to. Nevím teda, jak to dodělám, protože tam jsou ty mise na střílení a tady s tím mířením já nechápu. To bych se musel podívat na nějaký let's play, to je Lamárna. Jak to ty lidi mají jako dělat. Když tady má člověk takový ten rozptyl, respektive určitý úhlek a může mířit. A ten nepřítel stojí zrovna mezi. Tak teda jako... Ani nemůžu dělat úkroky. Bych si nějak mohl manévrovat do stran třeba, nebo aby to šlo vůbec. Ale to ne, to tady není, takže musím s tím, co mám, to nějak dokázat. Což bude teda tak zajímavý, že to spíš, jako bych řekl, že to nedokážu. Ale dohrát to musím, takže já to musím nějak dokázat. Pane bože. Co mi to řekl? Že to mám podminovat, jo? Určitě jo. Co jinýho by mi mohl říct? Já to nebudu ani číst, nebudu se zdržovat. A jdu hned do Bobova shopu. Do Bobova bomb shopu. Ježiš, ty idiote. Tam nedojedu. Za chvíli po mně půjde Polda, to je mi naprosto jasný. Tam je schovaná bedna zrovna. Já si nemůžu vzít a příště už ji tam nenajdu. Do prčic, to je škody. Ty blbci tady stojí. No, tak už jsem přijel tolik lidí, že opravdu teď si toho ten Polda už musel všimnout. To je vůbec nejít, jako problém, že přejedu lidi. Problém je trefit se tady do toho. To bude snad v pohodě. Jistě hezký, ale teďka musím rychle do té bombárny. Což taky stihnu v pohodě, mám dojem. Akorát musím zjistit, kde to je. A problém je, že já budu se ještě někam dojet. Dalo mi to tu bombu nebo ne? Nedalo. Já na to nemám asi peníze. Super. No, tak to je opravdu parádní mise. Jako vzít si misi, kde si mám nainstalovat bombu do auta, oni mi na to nedají peníze. Pistolku, taky nikoho nezabiju. Tak to jsem teda nečekal. Pořád mě ta hra překvapuje, ale třeba to bude stát litr. Já jsem se přelakoval, takže za to jsem asi utratil prachy. No. Radši jdu dál, kdyby to náhodou bouchlo, ono zajistě může stát cokoliv. Nemůžu, když mi nedáte peníze, tak nemůžu. Moment, co to bylo vůbec za misi? Znova. Žádný takovýhle podvody se tady dít nebudou. Hezky znova a tak, jak se to má. To byla první mise. Takže on mi asi peníze dal. Já nevím. Vůbec nevím, co se děje. Já se tady těma budovama nechci jít kor prostředkem. Mám 20 korun. To je ale blbost. Co mi řek, sakra? Štvou ho rastaní. Teďka za to zaplatěj, jedno z jejich aut je někde, vem si ho, to je super. Mi neříká, vydělej si peníze, protože... A hned je to ta první mise, kterou ani nemusím sbírat, takže... Já mu budu věřit. Tentokrát nepojedu do lakovny, on mi určitě dá peníze. Já jsem je projel v té lakovně. Jedině tak si to dokážu vysvětlit. Nějak opravdu nevím. Jak by se tohle mělo udělat, ale zase na druhou stranu.
Já jsem si tady otevřel ještě druhou mapu, kterou mám pod tou první mapou. A když se na ní podívám, tak tam vidím všechny lakovny. A je jich tam celkem na té mapě 2, 4, 5. Asi 5. Je to úplně strašná mapa, kde vůbec není nic vidět. Ale znamená to, že já bych nemusel jít přes celé město, abych mohl jet někam. To bych ale musel vědět, kde jsem, že jo? Což zase nevím. Aha, tady jsou hroby. To já netrefím nikam jinam. Jsem u hrobu. To jsem někde tady asi dole. To bych musel nahoru. Tamhle doleva. Ale možná, že jsem úplně jinde. Ne, nic nebude. Ne. A ne, stejně musím do toho bombshopu, který je zase tamhle kousek vedle. A přitom já chci jít úplně přes celé město, což je úplně zbytečný. Ale zase najít to. To je druhý problém. Ale no, jako mě ten čas vyšel, když jsem tam dojel, to jo. Ale jestli když to podminuju a ten čas mi nezmizí, ještě musím někam dojet. A já musím jít jenom do bombárny. Sakra, já to tady musím občíhnout. To občíhnu. Pojedu nahoru. Takže kdybych nesměl držet furt ručku, abych se rozjel taky trošku. Takže tady jsou hroby, kdyby mi to ukázalo akorát aspoň tu čtvrť, takže co to psalo, sakra, Himmel, Hergot, to ani nestihnu přečíst. Půjdu zpátky. Richmond Heights, to tamhle dole. No tak to opravdu bude nejlepší, tamhle ta bombárna, jak jsem tam jel, to je nějaký divný. Přijde nějak hrozně daleko. No tak o to je to jednodušší. Nemusím tady nic řešit. Si auto, jedu. Málem mě zajel. A ne, nepojedu jak magor, ale to mi nepomůže k tomu, abych neboural. Mám peníze, mám 6 litrů, jasně, že já jsem to utratil za lakovnu. Takže nesmím zajíždět ani bourat. To bude těžký. No tady je ta bedna, takže to si vemu příště, to už si snad pamatovat budu. Tady je zkratka. Touto střihnu dolů. Tady pojedu furt rovně, teď je to úplně jednoduchý, akorát tady se nedá udržet ani na silnici. To je ten... Tak. Teďka zajedu do bombárny. A čas samozřejmě tíká dál. Uhni. Ježiši, ty lidi, co se tady motají, kde nikde nic není a oni se tam motají jak paka. Tak já jsem mu zbytečně nadával, on mi na to prachy dal, jenže já jsem je rozházel za blbosti. Pak už jsem na to neměl, no. No dobře, no. To je chyba. Tak tady nepojedu, kolik mám času. Minutu. Už jdou po mně poldové, nejdou. Zázrak. Pane bože, proč se to točí na druhou stranu, když zatáčím nahoru? Ne, to neznamená, že to bude v klidu. A ten polda mi tam ještě chybí. To podezřelý, jako se mi špatně hraje, když po mně nejde polda. To mám vrátit, aha. A tady to mám podminovat, že jo. Podminuju. Uteč! No, tak to by bylo. To je v pohodě, kdybych měl teď všechny ty násobiče, co jsem si tam mohl nabrat, to znamená jeden. No, ale je víc, jo. Minule jsem jich nabral dost, ale neudělal jsem žádnou misi, respektive. Udělal jsem jednu. Myslím, že jednu jsem udělal. Tak já jdu pokračovat. Ne. Já si jdu vyžerat tam ty bedny. Okolo, ta jedna tam byla ještě ke všemu schovaná, takže okamžitě mi dejte. Chci vidět, co tam. Co dělá, co zbláznil. Nejde po mně, ne? No, tak na to nemá právo tady dělat blbosti. Tak, já jsem jel takhle, tady je bedna, tam je ale samopal, jo, jasně. Tak, pak jsem jel, tady to není, jo, tady jsem jel s kratkou, tady dole byla bedna, tam je zase nějaká blbost, oh, armor,
A pak jsem jel rovně a tamhle v baráku je bedna. A to bude frenzák. Mám dojem, že jsem ho minule bral. No jo, to bude určitě frenzák. Já jsem 1x2, to nevím, jestli zvládnu, já se zase zabiju. Všechno tady rozsekám. Všechny zabiju. Jo, to je minule, jak jsem tohle dělal. Tady přestali jezdit auta. Možná to bylo tím, že jsem moc takhle střílel. A jak tam je hodně kulek, tak ono to přestalo spawnovat auta. Já jsem měl přestat střílet. Už jde po mně polná, ale to nevadí. Vadí! Nehoukej tady. Policejní auto mrtvý. Jak to? No tak tady vidíte to ovládání s tím, s tou střelbou, jako. Mám nekonečnou nábojů, kropím to tam, jak to jde, otáčím, mířím, jak to jde. Ono, půjde si klidně krsto, všechno přijde a zabásne mě. Sebereme násobič, no. A je tady vůbec k něčemu to dělat ty mise, když potom nemám násobič? Podle mě není. Protože na to nevydělám. Ale dočet jsem se ještě jednu věc, že když udělám všechny mise, takže taky můžu jít jako dál, jakože jsem to splnil. Tak možná, že bych hrál za to, jenže jako udělat všechny mise, to možná nevím, jestli myslí failnout. Protože mě bylo divný, že když ty mise failnu a pak už tam žádný nemám, že není co dělat. A podle toho, co se děje tady, že nemám vždycky šipku, ale musím dojet k těm telefonům. Tak možná by to šlo, že bych dojel ke všem telefonům. Tady mám mapu, která mě na nic. Takže bych všechny telefony našel. To je snad zákon. I v závodních hrách tam prostě vždycky, když drbnu do nějakého zábradlí, tak se otočím vždycky do protisměru. Nikdy ne, že bych se otočil, třeba udělal hodiny a jel furt rovně. Kecám, občas se to stane. Ale většinou ne. Kde je ta šipka? Tak tady, když bourám do nějakého auta, tak jede vždycky do toho směru, kam já chci projet. Dolů ukazuje, no, není vůbec vidět. Tam jeli zrovna poudové. Ne, tyhle mosty bych zabanoval. To nemohla povolit Evropská unie udělat most, kam se vejdou dvě auta. Co když se srazí a pak tam ani sanitka neprojede. Tebe bych taky rovnou hele, telefon. To sem, co chceš. Telefon v Miramide. To je úplně vlevo nahoře. Tam, jak je ten tank. A já jsem se něco dočet. Já jsem se dočet, že když ten tank si můžu vzít, když buď tam skočím motorkou, anebo podlezu ten plot a on prej kus plotu zmizí. A pak s tím tankem můžu vyjet ven. Jenže k čemu mi je tank? K ničemu. Tady nic nevydrží, že jo? Přijedu pár aut a je konec. Ještě je pomalej, takže přiběhne polda, vytáhne mě ven, takže... K čemu? K čemu to je? To blbnutí jenom. A možná, že jako dostanu na konci... hry... Číslo 1 se mi přičte k počtu nalezených tajných věcí skrytých. To je opravdu super. Ale v tom návodu jsem čet, že vždycky, když najdeš tank nebo něco, tak máš tank a odměnu najdeš někde. Jakou odměnu to vůbec nechápu. Jakou odměnu, to je ten tank, ne? Tak jaká odměna ještě? A dočet jsem se tam třeba taky to, že když mě honí poldové a já zastavím úzdi, že nemůžu otevřít dveře, tak mě polda nezabásne. Zase chce, abych někam jel a že mi něco řekne. No, tak teď se nedostanu ani tady z toho tunelu. Že já jsem sem les. Jdu pěšky. Můžu skákat aspoň, tím se dostanu přes cokoliv. Tak. Tohle je asi plečka. Ale aspoň se to pohybuje. Tohle ještě větší plečka. Vypadá to moderně. Kabriolet nějaký a vůbec to nejede.
kláme to tělem. Ale já nechci rychlý auta, já jsem spokojený. Když budou rychlý auta, tak stačí, že nabořím do nějakého taxíku přede mnou a hned po mně jde polda. Hele, ben. Málem jsem zajel tamhle toho červeného hňupa. Ale našel jsem bednu, v který bude prd. Přesně tak. No, ten blbej polda mě zrovna zabásne, pane bože, když jsem měl vestu. Čtyři pruhy a já jedu zrovna v tom, kde jede polda. Chci vestu, klíč, ale bedna nahoře. Už se to zdálo, nezdálo. Klíč, no, dobrý. Tak ještě armor. No, tohle pistolka samozřejmě přehodím radši na samopál. To je mnohem méně nebezpečné. Tak. Ježišmarja, tady ty podchody, nadchody. Úplně zbytečná věc. Tohle pistolka, tam nejdu. V té bedně, takže já jdu rovnou za cílem. Ten bude asi někde zamotaný vevnitř. Že tudy se tam nemá jet. Není to náhodou to, jak se k ním mám přidat? Jestli tam budou lidi, tak to je ono. A tentokrát půjdu k ním. Když mi tady teprve telefon, tak to není ono. Hej, je to ono. Jasně, chci s váma, tak... Pojďte se mnou. Tak co je? Jak mám říct, že jo? Mám jít doleva. Odsaď. To jsem minule šel. A pokud chci... s někým jiným, tak doprava. Jo, pokud chci stay, já tam čet slay, proto mi to nedávalo smysl, pane bože. Takže pokud chci zůstat s babyloňákama, tak musím doleva, tam jsem šel minule. A nebo pokud chci, to jsou myslím rastáci. Rastáci, to je ten, který mi teďka zadává mise, mám takový dojem. Ale já pak stejně skončím s babyloňákama, tak teďka půjdu sem. Budou rádi. Urádi, zavolaj mi. Vice Beach. Tam mám najít telefony. Ale já jdu za šipkou, mě vůbec nezajímá, kdo mě kam poslal. Nebo kdo kde někdo čeká, já jdu prostě tam, kam můžu. Já bych tady bloudil. Třeba je to zrovna ono. No není, nebo je. Ale těžko není. Nejdřív si nevemu tu bednu, protože tam je pistolka. Samopal, tak to si vemu. Tak sežeru první ze zhora a jdu na to, co chtějí. Moment, já si tady musím vypnout ten rámeček, který mám takový červený, hnusný. Tak. No, co to chtěl, ono je to jedno, prostě stejně tam umřu. Ty duše z Babylonu. Tak. Já to tam projedu, sice moc rychle to tam neprojedu. Mně se tady dají vydělávat peníze i různýma trikama, jako třeba s tou nadzemkou speciálně. Že tam furt chodí lidi, ne, nepojedu tam už dovnitř. Já je můžu vraždit. Že já to chci dohrát poctivě, nepoctivě. Ty poldové po mně nějak teďka nejdou, jsou nějaký hodný. Asi protože jezdím pomalu, tak to jim stačí. Stačí dodržovat rychlost, tak všechno v pohodě. Tak dej zase vchod. Zase pěšky, to se mi vůbec nelíbí. Ježíš, tady jich je, teďka už nevím, co se tady stalo minule. Co mi to píše? Jo, dojeď sem. No, asi je mám sejmout, no, já nemám ani vestu. Ježíš Maria. Ne, oni se tady postřílejí. Jo, oni minule se postříleli, ale nějaká kůlka mě sejmula taky.
Tak, postřílejte se hezky. Že oni, jak se tam klepe, tak on míří furt stejně. Já musím je nějak namířit jinak. Já bych potřeboval tu vestu, sakra. Já se asi na to vemu auto. Když se vemu auto, on po mně půjde poludál. A se mi všechno zmrví. Já bych potřeboval ten raketomet, abych to tam šoupnul a vyčistil to tam trošku. No jo, no toto je ono, to mě minule zabilo. Ne. Vyskočím radši. Jsem si moc nepomohl. Kde vemu raketomet, sakra. Pomohl by mi vůbec, to by mi asi stejně nepomohl. To mi nepomůže nic. Co já budu dělat? Když mě zabijou, tak ztratím samopál a pistolku a život, no to není zas tak moc. No to asi obejdu ještě z té druhé strany, tam to vypadalo bezpečnější. Tady jsem minule umřel, takže tady nic nebude. Nemůžu třeba na střechu, že bych je nalákal, aby oni se tam postříleli navzájem, že bych je navigoval. Nějak speciálně to tady vymyslet. To je tady jako konec, jo. No jo, kde to sakra jsem? Vypadněte! Tak ještě se podívám z druhé strany. Všichni tady budou jezdit dobrovolně v protisměru. Helbedna. Ta je tam připravená rovnou pro mě. Tady na tu misi přesně. To teda rozhodně není. Nic jiného tady není. Škoda. No tak já se podívám tady ještě. Už po třetí z téhle strany, ale úplně nahoru. Kam to tady vede? Tady to vede zase do zdi, že jo? To musím vyřešit ručně. To vyřeším tak, že umřu. Motorkou se tam taky nedá vjet. No, jsou tam trochu pokuchaný, no. Že jich je tam hrozně moc. Nebudu tady nechat, auto ještě mi bouchne. Kdybych tam aspoň viděl. Já to zkusím takhle nějak takticky. Takhle nahoru můžu furt utíct. Ježišmarja, uteč! No, můžu furt utíct a stejně jsem se zasek. Nestřílej po mně. By po mně šli jenom ty nahoře. Oba po mně asi nepůjdu, ne? A mám dost. Tam trochu. No tady s tím rozptylem nemůžu nic trefit. No to samozřejmě, že jsem ho netrefil. Ukazuje mi to nahoru. No. No to bylo možná lepší. No, furt tam jsou. Kdyby mě aspoň neviděli. Co se tady motáš, civilisto, když se tady plánuje vražda? No, to rozptyl takovejhle. Oni budou teda jenom nahoře, že jo? Ježišmarja. Žiju? Zatím žiju. Můžu si vyskakovat. Sakra, těsně vedle. To nemůžu zabít. Musím si sehnat raketomet. Musím nějak opatrně utíct. Jak to, že jdou po mně poludové do prčic? Vždyť jsem nic neprovéd. Musím do lakovny, no. Takže já jedu do lakovny. Jestli tam dojedu. Tam se přelakuju. Potom seženu raketomet a půjdu to vyřešit. Mám klíč, můžu se nechat chytit, to mi je teďka k ničemu. To je škoda, kdybych aspoň na té mapě mohl sbírat ty klíče, které jsou tam sice nakreslený, ale oni na té mapě nejsou, takže nevím proč. Jako bez těch klíčů to nejde, ten násobič udržet. Ježišmarja, kam jsem to zajel.
tady potkám Poldy, tak teda... No, tady je zase ta blbá ulička, kterou nerad jezdím. Je hezký, že jsem našel blbou uličku, ale já potřebuji najít lakovnu. To bude po 100 jarních kilometrech, který projedu tady sem tam. Poldové jsou naštěstí tak blbí, že se sem netrefějí. Ani jsem to nestihl doříct a už tam byli. No, tady sice trefěj jsou dva, to ještě nebudu dělat zátarasy, takže to je dobrý. Tady tank není, to jenom tak vypadá. Že bych byl tady. Machine gun. Peníze bych nějaký měl mít, ne? No dobrý, no, násobič jedna, ale 50 tisíc. A to zkusím teďka bez těch násobičů řešit, protože... Jako bez toho, nebo s tím, že budu ztrácet, nebo že nemůžu najít klíče podle mapy, tak mě ty poldové prostě dostanou časem. Já se tady podívám, na co jsem se to chtěl podívat. Jo, na zbraně na mapě a najít raketomet. Doufám, že to tady nějak naladím. Takže já jsem tady dole. Tady dole je machine gun. To nechci, ten už jsem stejně sebral. Machine gun. Machine gun. Machine gun. Pistol, ještě úř. Raketomet. Vámhle u toho. No prostě jak tam jsou ty v tom a ještě trochu nahoře, víte. Hroby. To znamená... Ne, na hrobišti to není. Na hřbitově to je. No. To by mělo být někde tady. Když pojedu nahoru. A hned tam, hned na rohu, tady. Akorát, že já jsem tam přijel jinudy, takže ještě musím sem. A tady na rohu. No a nic tady není. Tady nemá ani nic bej tady zatím. No takže ta mapa je prostě na prd ve všech směrech. Já se tady nedostanu. Podle mapy. Tady. Čekajte, tady. Tady měl být raketomet. A tady kulový, bez přehazovačky dokonce. Takže já si podívám ještě tady do hrobiště. Machine gun. Raketomet. No tak se podíváme na další raketomet. No to bude podobný jako s tím hledáním toho klíče včera. Raketomet, kde jo, takže to musím přes silnici a nahoře. Přes silnici a zhorácně. Takže přes silnici. Tady má být něco, nic tady není, takže ten raketomet tam určitě bude, to je jasný. Tady by měl být. Názorně tady vidíme, že je tady taky kulový. Kdybych měl sbírat kulový, tak to mám, že nevím co s tím. Machine gun, pistol, machine gun, všude samý machine gun, plamenomet, to je mě teďka na prd. Machine gun, možná se tam objeví později, až udělám nějaký mise, nebo... Já nevím kdy, ale teď tady prostě nic není. Já to bez toho raketometu neudělám, když se tam nedá zajet ani autem. Jsem vymyslel speciální taktiku. Potom na tamtý gangstry, který tam, mě tam zabili taky minulé. Ale tam se dalo zajet autem. Támhle další raketomet. Támhle taky raketomet. Tak já se podívám nejdřív nahoru, tam nic nebude. To je jasný. Nejde to sem. Nahoru, tady je taková divná křižovatka. Prostě pojedu až doleva. To je tady, že jo? Ne, nebourat, tohle silný auto. Nesmím bourat, hele bedna. To bude machine gun, že jo? To už známe. No. Tak. Já musím až do rohu. Tak, ne, to ještě nejsem v rohu.
A tady je taková rozdvojka na dva, že jo, nahoru a rozdvojka na dva, jo. Takže to jsem tady. A já musím doleva. Nahoru, doleva, nahoru a ještě třeba tudy, nahoru, křižovatka, ještě rovně, tam nabourám, rovně nabourám, hele, lakovna, rovně nabourám, lakovna a tady v tom oploceným, jo, to je tady, jak jsem dělal tu speciální misi, dokonce jsem ji i zvládl, to byla si tady, aspoň myslím, že to byla ona, kterou jsem zvládl, protože ona ještě nekončila. Tak tam, když vlezu, tak tam má být raketomet, jo.